Tak stávej, Sofí, ťapi, ťapi. Co to jako je? Domí, pozor na to, Sofču, ale. Domí, pozor, Sofíka umí. Hele, brzděte tam teta do nízku, jo? Domí, ne, společnáře. Hele, oba, dost. Dominik, na. Tady se. Vraťte na Sofinku. Oběhneš ji, ale děvče s tebe má takový šum, že upadne. Hele, šup. Ještě řeknu mámě. Teď jde tudy. Pust to.